Na semifinále Německo-Rusko. Hlavními rozhodčími zápasu jsou Vladimír Baluška ze Slovenska a Jari Levonen z Finska. A dnes nastupují jako strážci zlatého hetriku. Začíná finále Rusko-Česko. Chtěla bych si čipsy. Neješ to. Zase budeš brečet, jak vypadáš. Jak vypadám? No, jak bys vypadal? No, to se tě právě ptám. Zase jsi nějak vypadal. Co, že jsem se ptal? Mně to je jedno. Tak to by je jedno, jak vypadal. Ale no, není mi to jedno. Co furt máš? No nic nemám, jenže jsi říkal, že blbě vypadám. Cože jsem říkal? Že blbě vypadám. A to jsem neříkal. Víš přece, že se mě líbíš. Jak moc? Co jak moc? Jak moc se ti líbím? No, normálně. Moc. Tak normálně nebo moc? No. Moc, moc. No, prosím tě, Ježíš, no tak moc, moc. Necháš mě se dodívat. Jo, tak já tě ruším, tak já tě ruším. A ještě k tomu blbě vypadám, že? Ty mlčíš? Tak já tady nemusím být. Ale jistě, že tady musíš být. Musím, jistě, že musím. Kdo by ti vářila prál? No přece víš, že tě miluji. Nevím, jak to má vidět, jak moc mě miluješ. Už se rozsvítilo zelené světlo, Roberte. Ve chvíli, kdy Datsuk měl... Potouči na holi, tak už svítilo zelené. Já vím, že čas vypršel. Branka neplatí. Všechno si odnáší do kabin. Náskok 1-0. Cože? Pro Marienu. A? No jistě, miláčku. Určitě máš pravdu. Jak cože? Ty mě vůbec neposloucháš. Prosím tě, moment. Podívej se, třetina běží. Jak se to mele. Vydrž chvilku. Za 12 minut bude konec. Musím jít ještě žehlit. No, tak běž žehlit. No tak já půjdu klidně žehlit a ty budeš mezi tím dál zírat do bedna. Do bedna. 3 minuty, pár minut, dej, já to potom dožehlím sám. No ty vyžehlíš, ty tak něco uděláš, to bych se dočkala. Když jsi naposled cokoliv tady udělal? Ne, ale nevím. No to seš celé ty. Dáš už pokoj, prosím ti, za chvilku bude konec. Ne za chvilku, hned je konec. Mám toho dost, já odcházím, nebudu utrácet čas někým, jako seš ty. Češím si, že? Jo, tak utrácet, no tak to neutrácím. Prosím tě, mohla bys chvilku mlčet? Tomáš Rolinek dává svůj čtvrtý gol v turnaji. Ovečkin s Jágrem. Myslíš si, že jsem tlustá? Asi bych to neměla jíst. Woke up this morning with a stranger in my bed. My friends warned me about him and I took him home instead. Don't know about you, but I'm so tired of being good. Gonna live my own life, let that be understood. Independence has never been my game.